Jako určitě se shodneme na tom, že s rostoucí úrokovou sazbou klesá i cena nemovitostí. Znamená, čím vyšší úrok, tím jsou pak levnější nemovitosti na trhu. Čím nižší úrok, tím se snažila vlastně česká vláda vůbec vlády napumpovat ekonomiku. Jo? Byla nějaká finanční ekonomická krize, to znamená, snažili se rozproudit to nakupování, takže lidem dávali možnost, půjčujte si od nás jako zadarmo, za procento, za půl procenta. Kolikrát i ve světě jsou běžný, jako záporný úrokový sazby. To znamená, jasně můžeme říct, že čím větší úroková sazba, tím jsou dražší nemovitosti, protože ne každý si může dovolit tu nemovitost koupit na tu hypotéku. V okamžiku, kdy je úroková sazba procento a půl a banky dávají 100% úvěr, tak to vyžené prostě ta poptávka a ta dostupnost toho půjčit si peníze, vyžené ceny nemovitosti zhůru. Jako neříkám, že je to přímo uměrný, ale tak nějak by to jako mohlo vypadat a tak to vlastně je. Je potřeba si uvědomit, že když máte vyšší úrokové sazby, tak máte na tom trhu vlastně jako menší konkurenci. Že máte menší poptávku, méně lidí si může tu nemovitost koupit. Když se rozhodnete koupit v okamžiku, kdy jsou nízké úrokové sazby a vy jste ten, co máte hotovost, co jste si tou svou prací vydělal 3 miliony korun a vám konkuruje kdejaký jako, pardon, Pepa, kterýmu banka dala jako 100% úvěr, tak to je vaše konkurence. A ten Pepa, jelikož si neuvědomil hodnotu těch peněz, pro ně to jsou jako, pro něj to nějaký jako dluh, on se nenadřel na to, aby vydělal 3 miliony korun, tak jako ten do toho jde bez hlavy a řekne si, když mě banka půjčí, tak já to přece koupím, že jo. A vy jste 10 let dřeli na to, abyste si vydělali 3 miliony korun a tak jako zvažujete. Takže teď otázka, jestli kupovat levné nemovitosti s vysokou úrokovou sazbou, a tuhle otázku si pokládají fakt jako ekonomové a nikdo na to nemá odpověď, anebo kupovat jako drahé nemovitosti, ale s levnou úrokovou sazbou. Takže berme ty 2 roky, jo. Kdybychom řekli si, hele, dneska jsem se rozhodnul, že počkám 2 roky a budu spekulovat na tom, že ceny nemovitostí spadnou. Že říkáte, ta Praha přece už nemůže vydržet, už je to tak nahoře, že jako za 2 roky a Airbnb a pražský stavební předpisy a všechno a hypotéky jdou nahoru a banky omezují úvěry, teď to už přece jako není možný, aby ty nemovitosti šly ještě nahoru. Tohle jsou transakční ceny nemovitostí. Česká republika modrá, Praha žlutá, bez Prahy zelená. Je to nějaký graf realizovaných cen od roku 2005 do roku 2018. A teď, když se podíváte na ten graf a řeknete si, kdybych to tohleto rozhodnutí, že nekoupím dnes, ale spekuloval, no, počítal s tím, že když koupím za 2 roky, koupím levněji, tak tohleto rozhodnutí by fungovalo a platilo jenom pouze v tom intervalu od prvního kvartálu 2018 do prvního kvartálu 2010. Kdybyste se kdykoliv v tomhletom okamžiku rozhodli, tak za 2 roky koupíte nemovitost levněji. V tom období od roku 2005 až 2018, za celých 13 let by tohleto vaše rozhodnutí jako bylo správný investičně jenom v tom dvouletém období. A teď je moje otázka, bude to období zase? Kdy bude? Jak dlouho to bude trvat? A nejsme v něm už teď? Jako neskončí třeba zítra, že kdybych to udělal třeba ještě před rokem, no před půl rokem, za rok a půl, to bude níž? Jako historie nám říká, že je to velice jako malá pravděpodobnost, to období vlastně vůbec historicky to trefit a teď ještě předpokládat, že zase bude. Do toho můžete dát jako další faktory, které to můžou ovlivnit, ale někdo říká, že krize neskončila, že jsme pořád v ní a bude ještě horší. Samozřejmě každá ekonomika, každý trh jde v nějakých cyklech. Udává se, že je to jako 8letý realitní cyklus. Někde jsem slyšel, že to 12letý, že ten 8letý už nevychází, že? Tak je potřeba říct, že 12letý. Já nevím, jako. Nevím, ale tím chci říct, že to investiční rozhodnutí, počkám, až to spadne, vlastně bylo správný jenom 2 roky za těch posledních 13 let. Kdykoliv jindy jste si řekli koupím a za 2 roky jste prodali, tak jste prodali se ziskem.